nezlobte se, že vám to říkám. Ono to mléko totiž vůbec není mléko. A vy jste kdo? Výživový poradce nebo prodavač? Vy nemůžete zákazníkům říkat, kolik masa má ten párek nebo ta šunka. Pípejte na té pokladně jako o život. Michale, upípejte se tam k smrti. Ahoj. Ahoj. Neruším tě? A já jsem tě chtěl poprosit, jestli bys mi nepohlídala pokladnu na chvíli. To tu čím dál tím menší? Ne, taky to ty si čím dál tím větší, víš? To ti přece říkal, že máš držet dietu. Dieta je hovno. Co to? Měš hrát, jsi doma. Co to je? To je Lenička.